17. listopadu v 5 hodin odpoledne proběhla již tradičně ve sboru kněze Ambrože v Hradci Králové slavnost světla. Jde o setkání nad hledáním pravdy, svobody a lásky. Slavnost letos měla ještě jeden bod programu, a to uvedení 5 zvonů do tamní broucí zvonohry. Ta bude umístěna ve věži sboru. Setkání začalo na nádvoří pouze za světel loučí. Pak se po krátkém duchovním poselství bratra biskupa Pavla Pechance na věži rozsvítilo srdce. Jde o symbol lásky, který nás má pomalonku uvést do doby adventní a vánoční. Všichni návštěvníci se svíčkami v rukách přicházeli do potemnělého sboru a začala samotná slavnost s uvedením nových zvonů. Těch bylo 5. Zvonohra vzniká už od roku 2009 podle toho, jak se daří schánět finanční prostředky. Zvony nesou jména významných Čechů, kteří byli spjati s křesťanstvím. Je mezi nimi například Jan Hus i Jan Amos Komenský. Sbor už má 40 z 50 zvonů.